The kids must have had fun. A to proto, že řeka Vltava z těch třech meandrech vyhodala, upravila terén, takže vyskali výchozy, které se začaly obývat nebo spíš odpíraní budovat první sídla. A pochopitelně geografie je složitá, musí být dolů mnoho, združují se do brán, byli, pochopitelně si představte, ještě víc hradových zdí a mostů a podobně. Takže 15-20 metrů nad terénem, nádherná komunikace. V 17. století otevřené lávky, od 18. století do Chrámnice. Pouze tři místa v Evropě. Duhový most Číny, a tam je zhruba kilometrový úsek těch mostů, a potom palác ve Florencii, no, do zahrad Bovary. A český průmysl. Zase fenomén, který několik generací přehlíželi. Přehlíželi, protože se neznali, neměli ten evropský kontext. To je naše velká šance prostě pochopit, poznat, srovnat a pak prakticky uplatnit a potom samozřejmě i třeba v případě, já nevím, cestovního ruchu, prostě propagace, elegantně, seriózně, značením a prostě s přehledem zdůrazněvat. A jsme vysmátí. A my potřebujeme barevné tisky, letářské kradlíny, voloviny, my potřebujeme prostě toho reklamního celého aparátu prostě. Jedno procento z evropských návštěvníků naprosto stačí, to se trefujeme. Dejte pozor na ty masovosti. Vemte si, že Evropa má 500 milionů lidí, 200 milionů jsou v pohybu prostě teď. 1% z 200 milionů, to se mi nevtěsnáme, ty 2 miliony. Jo? A proto pro výluční představení, jenom pro určitou zájmovou skupinu, i tak je to přehlcně a tak dále. Jiná věc prostě je pro stadion, Pavarotti, Domingo Placi, tady to tisíce, prosím. Ale jo, pečlivě zvažovat prostě historické kapacity, už tady ta skupina je velká. Proto máme přísný limit. Jo, teď prostě samozřejmě celý systém cestovního ruchu.